lidi, já jsem Hanka a chtěla bych vás představit mým kanálem, mým skupinách, Instagramu, TikToku a td., který vlastně bude se mnou vás provázet, který vám vlastně bude motivovat, inspirovat a který vlastně vám bude dělat radost. Asi se divíte, že mluvím česky. Já jsem z České republiky a tenhle kanál jsem vlastně spojila vás, který vlastně tvoříte vlastně z celého světa, který vám bude vlastně motivovat, inspirovat a vlastně udělá vám radost, který vlastně máte k dispozici jakýkoliv techniky a který vás vlastně bude naplňovat. A jestli mě nerozumíte, tak titulky jsou pode mnou. A